Když o tom mluvíte, tak si myslím, že jedna věc, která je Demokratické unii trošku jako vyčítána, nebo řekněme, že se jí občani bojejí, protože ona je teda velmi radikální, by se dalo říct, radikální, taková až jako rigorózní a přece jenom, podívejte se, všichni jsme tady nějakým způsobem žili, teda pan Kudláček ne, že jo. Víte, ale ono to bylo jednodušší svým způsobem, protože my jsme tady museli žít a kdo z nás teda nebyl ausgerechnet Jan Hus, tak prostě nějakým způsobem vždycky, nějakým způsobem tím režimem procházel. Jak vy se vlastně stavíte k těmto lidem a proč teda si kladete za podmínku, že ten, kdo teda vstoupí do DEU, nebo člen DEU, že nemůže být teda nebo bývalým členem KSČ? Ano. No, stavím se k těmto lidem s hlubokým pochopením, protože všichni jsme se učili pokusem a omylem. Naše rodiče, to byla generace zešokovaná, zažila 2 války, zhroutil se jim celý svět. Najednou tu vláda byla v rukou těch pichtůmů, nebo kdo byl Klement Gottwald, druhovadý žurnalista, alkoholik, nikdy nevylečený syfilik, že? Čili zorientovat se, proč ten komunismus byl přesto přeze všechno tolika lidem srozumitelný. Ano, teď ho v roce 1946 volilo 40% obyvatel a sociální demokracie ve svém nacionalizačním fanatismu šla ještě dále a dostala skoro těch 20%. Toto byly otázky, které nás všechny v tom vývoji politickém omezovali. Byli jsme zmateni, tápali jsme, taky měli období pasivity a beznaděje. A já si myslím čistě prakticky, že tyto lidi je nutno podchytit a pokud jde o komunisty, no tak křesťan nenávidí hřích, ale miluje hříšníka ve smyslu zodpovědnosti za jeho spásu. Ale přeze všechno, ti komunisté jsou šikovní, obratní a kdyby vstoupili do DEO, tak si umím představit, že v místní organizaci, kde by bylo 12 členů a jen 2 komunisté, tak by automaticky z nich byl předseda a místopředseda se všemi konexemi na ostatní kolegáčky v ODS, v ODě, v Lidové straně a kde by byla ta pluralita, kde by tu byla hráz tomu komunismu jakožto systému. A nám nejde o nějaké osobní věci. Řada mých přítelkyň se vdala za komunisty nebo donutila dokonce své manžele, ať myslí na rodinu, kde si, co si. Čili nic nemám proti tedy jejich dětem a tak dále, život jde dál, ale tyto lidi, kteří přece jenom to měli snazší a proklouzávali, no ty by nám z té Demokratické unie v tu ránu udělali něco k obrazu svému, čili to není radikalismus, ale hluboké pochopení, vhled a tolerance, lidská přirozenost je různá a to neznamená, že se stanu obětí určitých praktik, kterým už musí být pro Boha jednou odzvoněno. Já bych chtěl říct, že na vrcholu totality v našem státě se říkalo, že je v KSČ asi 1 800 000 členů. No to je pořádné množství. A ti měli rodiny, příbuzné a tak dále. Čili když to tak shrnu, tak třeba za 40 let totality možná tím komunismem, tou mašinerií přímo navázanou prošlo třeba i 50% tohoto národa. Ale my jsme tady pro těch druhých 50%. Pro ty lidi, kteří se nikdy, ať už z jakýchkoliv příčin, nestali součástí něčeho, k čemu třeba i vnitřně měli odpor, ale viděli v tom určité výhody a byli schopni ten vnitřní morální odpor překonat. Čili pro tu druhou část toho národa, která dokázala si uchovat své vlastnosti, která se neprodala, nepodbízela, ale která z toho důvodu neuměla vstoupit, řekl bych, nebo nemohla vstoupit do občanských vztahů, neuměli vstoupit do politiky, neuměli se prostě uplatnit v věcech veřejných. A pro tyto lidi vznikla Demokratická unie, aby tu šanci měli, aby se dokázali spojit, aby se dokázali naučit, protože vrcholový politik, který neprošel komunální politikou, podle mého názoru neví, o čem je řeč. Jestliže někdo hovoří na téma, státní správa a nebyl komunální politik, je to teorie, kterou si zrovna vymyslel, ale neví nic o životě. A takové lidi potřebujeme, kteří projdou komunální politikou, kteří si uvědomí, že ne, že nějací komunisté nebo někdo jiný to za ně zařídí, ale že oni si uvědomí, že demokracie je výhoda, ale také povinnost. A ta povinnost spočívá v tom, že oni mají možnost
a taky chtějí vstoupit do věcí veřejných. Ano, já bych navázala na tu vaši starost radikalita, radikálnost. To je nám vnucováno, podsouváno. Toto je projev obrany, ano, defenzivy. Občan už neví, co má dělat. Radikální je přeci ta drzost těch komunistických viditelů, nových majitelů. A teď oni vám řeknou, ano, prosím, teď se tedy o to právo starejte, protože my už vlastníme, tak udělejte vy pořádek z toho chaosu, z toho prohospodařování, které nás vyneslo nahoru a vy, občánkové, bezprávní, stále tedy mystifikováni různými informacemi, výklady, že toto je opravdová osobnost. Prosím vás, jaká je osobnost? Pan ministr spravedlnosti tamhle z Lipníku, nemám nic proti Lipníku, ano, ale aby on se vyjadřoval tak cynicky, například o Pavlu Vonkovi, marná slava, jednou to je mrtvý člověk, že je tu ještě jeho matka, která si protrpěla hrozné a ministr spravedlnosti, to je osobnost, takže on není radikální a radikální je ten, kdo řekne, takto, pánové, nelze dál. No to je úplně všechno převráceno a je zapotřebí ty absurdnosti nějakým způsobem označit jako absurdnosti a naučit se bránit. Já osobně byla jako mladíček nesmírně plachá, introvertní, pořád jsem byla v nějakých knihách, že, a takový to dravý, drsný život jsem si vůbec teda těch komunistických funkcionářů neuměla představit. Musela jsem se to učit, ty triky, a když jsem se vždycky, ne, že bych je chtěla dělat, ale abych se jim uměla vůbec postavit, projít tím. A když jsem se naučila i teď v dospělosti, nebo jako radní na pražském magistrátu těsně po revoluci, 1-3 jejich podvod, aspoň z teorie znát, oni vymysleli 30 až 300 nových, ano. No tak s tímto se musíme naučit žít, to není nic radikálního, to je jenom radikální poznání, jak jsem tedy nepřipravena pro život, v těchto neuvěřitelných poměrech, kdy zase bílé je černé a černé je bílé. No, já myslím, že ono je to trošku tradiční, protože moje maminka mě vyprávěla o tom, že když se vrátila z koncentráku, tak v tom bytě, z kterého ji vyhnali, tak bydlel ten pán, co jí udal, že nechodila s tou žlutou hvězdou. Ano. A měl na ten pásek ano. Revoluční garda. Jo? A je to tady. Takže ano. Já si myslím, že ono vždycky po tom převratu prostě nastává nějaká taková ta chvíle, kdy teda ta špína jde nahoru, ale pak se to musí zastavit. Ale pak se to musí, někde se to musí zastavit. A jo? Přeuspořádat. A přeuspořádat. Já si dovolíte, zase opět to souvisí s tím stavem médií. Prosím vás, k té radikalitě. Tady padlo jaksi výraz ministr spravedlnosti, Vonka a tak dále. Myslím, že k tomu případu nemusím říkat podrobnosti, ale pokud ministr spravedlnosti prokazatelně v médiích lže, a to opakovaně, a někdo o něm říká, že je lhář, jo, tak to je situace a základní. A teďka ten, kdo označí lháře za lháře, je radikál. Prosím vás, tady jsou naprosto převrácený pojmy. Tady skutečně jde o zakrývání faktů, který v podstatě normální člověk vidí jasně svýma očima. A jak říkám, má to co dělat s médií, stavem médií, s těmi lidmi, kteří v médiích dělají ty komentáře, který nemůžou psát, jak by chtěli. Čili skutečně to je zase pouze uměle vytvořený... Totež v bledě modrém. Ano. Totež, nebo v tmavomodrém, když máme ty symboly ptáků letících na očích. Já si myslím, že to přísloví to prostě nelže a to je pořád pravdivý a to říká, že kdo lže, ten krade. A je to vždycky pravda. Ano. Paní Hromádková, já bych se chtěl zeptat, jenom ale velmi krátce. Já si třeba myslím, že já jsem se strašně těšil. Já jsem 40 let byl prostě rozčílený a pak jsem se hrozně těšil na to, že konečně teda přijde něco a teďko ty, co nás dusili, tak teď prostě aspoň dostanou, víte. Nejsem zrovna ten člověk, který si myslí, že by se měli věšet, protože oni pak ty mrtvoly padají dolů a dělá to jenom nepořádek. Ne, myslím to obrazně v tom, že prostě když se někde začne dělat zlo, tak se pak někde nějakým způsobem vrátí. Ale přece jenom, jak to říkal hezky můj kamarád Petr Kostka, oni měli veřejně na Staroměstském náměstí dostat na prdel. To říká... To jste řekl vy, ne ano, my. Ne, já cituju přímo kolegu Petra Kostku. On to řekl. A myslím si, že to je velká pravda. Já si třeba myslím, že když už někdo byl komunista, že se neměl zúčastnit restitucí. To by třeba aspoň byl takový jaksi odpovídající trest za to.
Myslíte si, že je možný ještě s těmahle věcma nějakým způsobem pohnout? Určitě. Uvědomme si, že například soudcovská moc v těch vyšších stupních odvolacích procedur je v rukách komunistů. Vzpomeňme si na blahý úsměv poslance Ransdorfa, když říkal, na tyhle věci máme naše soudce, kdysi v televizi má pravdu, naše komunistické soudce. Přesto je zapotřebí trvat na důsledném uplatnění restitučních práv, revokovat to tak dlouho, až tedy se projeví minimálně aspoň ta politická vůle po nějakém pořádku, aby staří vlastníci si přišli na své a nikoli, aby ti byli deptáni čistě z principiálních důvodů. Prostě trvat na tom, co bylo ukradeno, se musí nějakým způsobem vracet nebo pokoušet se vrátit a ne být hypnotizován jenom tím vzestupem nových vlastníků, kteří si na tomto nepořádku pomáhají, neumí hospodařit, co dostanou do ruky, zase zničí, že zase to tedy k nějakému tedy nulovému stavu, který nás ochuzuje a země se zase tedy dostává do polohy periferie evropské, že hlouběji a hlouběji, tak projevit vůli, že tito noví vlastníci, ti antihospodáři, to není to jádro té epochální transformace, ale jádro epochální transformace skutečné by bylo přece jenom vůle k obnově původních vlastnických vztahů, určitého pojetí hospodárného, přístupu ke všem hodnotám i ke kulturním, že? Ke službám, které se osvědčily. Mám na mysli zdravotnictví, kvalita školských sítí, že? Která teda teď se taky rozpadá z důvodu té nadšené oslavy tržních vztahů, které to udělají všechno za nás. To je primitivismus, to není nic epochálního, to je návrat hluboko do 19. století, kterému se všichni smějí, kdy stát slábne tam, kde by měl zůstat. Silný, to je v péči o majetek, život občanů, o určité vzdělanostní standardy, že určitá ochrana zdraví, nakonec tu vypuknou epidemie, pomalu ani očkování zřejmě se nepodchytí a takovéto elementární věci, čili znova pořád dokola vznikla v pravou chvíli, lidé to tak cítí a kdybychom vůbec nazývali jenom věci pravým jménem a šli tou cestou právních poměrů a péče o ty hodnoty, které už tu byly a restituce je toho součást, to jsou prosím restituce hlavně zemědělské, ta země nekonečně trpí, ano, tak nám Evropa rozumí a bude nás mezi sebe chtít a pak tedy i ta mass media by nahlédla, že teda do nekonečna se zatloukat, vytěsňovat a lhát nemůže a všechno by bylo opravdu jiné, ale to nikdo za nás neudělá. Tady musíme každý nějak přiložit ruku k dílu. Já bych jenom chtěl doplnit, že majetek přece to je něco, co má zavazovat toho, kdo ho vlastní. To není majetek, by neměl být jenom pro nějaké libosti. Jestliže někdo něco vlastní, tak je tady zodpovědnost, aby ten majetek zhodnocoval, aby ho udržoval, aby na tom majetku stavěl další hodnoty. A takto pojatý majitel, to je člověk, který má velkou zodpovědnost a je velice upracovaný. A tak já si představuji, že by jednou v tomto státě měli vypadat majitelé. Ale takovýto majitelé, to jsou pouze ti, kteří k tomu majetku přišli prací, kteří prostě šetřili, kteří investovali, kteří vytvářejí skutečné hodnoty. A o tom, jako mají šanci lidi, kteří chtějí vytvářet skutečné hodnoty v tomto státě, si myslím, že si vyprávět nemusíme. No, to daňové zatížení bych ještě ráda zdůvodnila. Ti, co dřou nejvíc, a to se týká zaměstnanců, ano, ve školství, dopravě, ve zdravotnictví, ty mají velmi vysoké daně a ti, kdož nepracují, jen spekulují, podvádí, oni si zařídí daňový únik, ano, a vysmívají se nám. To neumím si jejich pocity triumfu vůbec představit. To Čadek už je miminko dávno překonané, ano. Nač my doplácíme stále více a více. Takže toto by mělo dojít do každé rodiny, pro co ty opečované, krásné, zdravé děti vlastně vyvádíme do světa, do naprosté zvůle a absurdity, aby byly lámány znova, ne už podle politických kritérií, ale nějakých jiných, doslova mafiánských. Já to nechápu.